Dobrý den, vážení příznivci kanálu iPhonelandia TV. Já vás vítám již u dalšího dílu z naší série CZ Graphic. A co pak to tu vidíte? Vidíte tady novou posilu do našeho vozového parku, je to rudý ďábel, je to brejlovec a bude nám tady vozit dřevo. Vidíte, že jsem pořídil spousta vozů, měli jsme snad 4 miliony na kontě a máme tady ještě jednoho. Tramtadada, ten se nám vrací tady od Malontu zpátky, vidíte tady i zboží, že nám jezdí, takže jezdí to krásně, jezdí to skvěle, ale musí to začít jezdit trochu víc, takže určitě budeme pokračovat dále v rozšiřování se a budeme si ukazovat nová a nová vozidla, která tady máme. Teďkonc nevím, které město patří k této stanici. Podívejte se, podle toho pokrytí to patří spíš k těm Nahošovicím, tuším, takže to přejmenujeme a přejmenujeme to podle toho města, které vidíte nalevo. Bohužel já to teďkonc nemůžu přečíst, protože tento díl dabuju opět v postprodukci, takže se omlouvám a jestli budou nějaká informace nepravdivé. Tak vidíme, že tady máme krásně toho brejlovce na dřevo. Je to lepší, on je rychlejší než kocour. Kocour má jenom 90 km za hodinu a tady nám další brejlovec vlastně odjíždí. Odjíždí nám se dřevem, jede plný, takže pojede nám vydělat nějaké penízky. Tak, samozřejmě u té pily tam to není připravené na takový velký provoz, na vlaky se zbožím a tak podobně, takže tu trať budeme elektrifikovat a uděláme tam takový menší dopravní terminál, kdy vlaky tam budou jezdit se dřevem a budou odtamtud odjíždět vlaky se zbožím, které bude putovat do různých koutů mapy. Tak a teďkonc tady máme krásné míjení těch obou brejlovců. Přičemž tento zeleno-šedivý jede se opět nakládat, takže myslím si, že už v tuto dobu mají nastavené podmíněné příkazy, kdy budou tady jezdit do zblbnutí vlastně, pokud nebudou plní ty vlaky. Takže tady se můžete podívat, kolik na něho čeká v dalším lese dřeva. A tady máme ten les poslední, tam čeká nejvíce, protože ten červený, ten už to nepobral. Tak a tady se můžeme podívat na tu pilu, tam byl Viamontí brejlovec, který opět zajíždí do Krajkové, protože jakmile přestal zajíždět, tak tam čekalo hromada dřeva. Teďkonc už tam tolik toho dřeva nečeká, ale docela dost zboží tam máme, že to zboží nestíháme ani odvážet. Tak a tady máme další lesy vlastně, kam jezdí ten žlutý brejlovec a semka jezdí. Tady u toho lesa jsem to tedy zdvoukolejnil, vidíte, že už tam je dvoukolejka. A tady nám zrovna jede ten červený brejlovec, takže tady mají takovouto odbočku, jednoduchou, prostě klasickou křižovatku. Vidíte, že jsem to tady ještě upravil i ty průjezdné koleje, aby tady bylo víc místa pro více vlaků. Kdyby náhodou byl nějaký zacpaný tento koridor, tak aby se jich tady vešlo i více. Tak a tady je taková dlouhá rovinka, prostě jenom jsem táhnul koleje rovně, tak není to takové vzhledné, je to takové nevzhledné, ale ten účel to splní, vlastně ten brejlovec tam dojede a vyloží náklad. Tak a tady vidíme toho dalšího, že se opravdu otočil
a jede do té první stanice, než se krásně naloží. Tak tady, tam jste mohli vidět, kolik má zrovna ten brejlovec naloženo. Jo, takže tady takhle jezdí a potom nám krásně jezděj. Teďkonc nevím, kde to je. Jo, tady jsme to zrovna našli včas, takže se můžete podívat, kolik nám ten brejlovec vydělal za tu jednu soupravu těch 7 Eanosů. A není to špatný zisk, je to dobrý zisk. Tak, tady teď zkusím dát druhé zarážedlo, přičemž potom jsem zjistil, že tam je prostě problém ten kopec. Jo, vidíte, není to prostě zároveň s kolejema, což my nechceme. Tak, ale co v dnešním díle bude hlavní náplní, bude právě to, co vidíte na obrazovce, a to je, že propojíme těchto 6 měst v jeden celek. Uděláme tady nádraží u toho největšího města a budeme tam svážet cestující ze všech koutů. Tak, vidíte, že to vychází úplně přesně na to nádraží, jako kdyby s tím bylo počítáno, že tam nádraží bude. Teď musíme ubourat jednu silnici a tuším jeden barák budeme bourat. Tak, dáme tam betonová zarážidla, protože to nádraží je nové, tak proč sakra ne? A teďko si ho ještě potuníme, to nádraží, tuším. Tak, teď jsme si tedy rozvrhli zhruba, jak bude vypadat silniční síť. A teď už jsme tam mrskli depo. A teď ze začátku nejdřív uděláme autobusy a vynecháme ty dvě největší města a poté uvidíte, co budeme dělat s těmi největšími městy. A já jsem si teď uvědomil, že nemám zaplé grafiky Z-Base, tak teď se podíváme do možností a vidíte, že ty dvě možnosti další jsou začerněné, takže grafiky základní můžete měnit pouze v hlavním menu v možnostech hry. Takže to je tak, protože se mě množily dotazy, jak to, že mám ty stadiony, nebo respektive měl jsem jeden dotaz na toto téma, tak jsem právě odpovídal tomu dotyčnému, že musíte mít zaplé Z-Base grafiky. A samozřejmě 32 ppp extra zoom na to, abyste měli celá města, města v 32 bitech v té lepší grafice zkrátka. Tak teďko si užijte zase timelapse, než uděláme kompletní MHD. Tak, můžete vidět, že tato stanice bude vypadat podobně jako Praha Masarykovo nádraží. Bude to klasická koncová stanice,
kdy ty vlaky zajedou na tuto stanici a pojedou hnedka zpátky. Tak opět můžete vidět, že ty příkazy, které zadávám těm autobusům, tak jsou již klasicky. Prostě naložíš a nebudeš vykládat a přeložíš je na nádraží. Takže oni už nám tam budou, začnou nám tam shromažďovat tyto dva autobusy a další vozidla cestující na nádraží a poté, až bude nádraží připraveno k tomu, aby jsme tam mohli pustit vlaky z toho našeho koridoru, tak to bude dělo, protože tam bude strašných lidí. Tak, ale já už do toho nebudu kecat, užijte si zbytek timelapsu teďkonc tady z tvorby MHD. A po timelapsu už se na vás těším s živým komentářem při natáčení videa. Tak máme to, máme tady dokonalé MHD, kde nám tady jezdí dvě tramvaje T3 a asi tři různý autobusy. Škoda, že autobusy nejezdí automaticky na tu druhou zastávku, no, to je škoda. Proč? Škoda, že jezdí na tuto a už tady máme 100 cestujících, krásných 100 cestujících. Takže pokračujeme v timelapsu a doděláme tu trať. Tady se nacházíme v blbým místě, protože tady jsou i ty doly na ropu, takže já to budu muset tady nějakým způsobem pořešit potom. Tak a trať 02 už bude konečně moc být prohlášena za ukončenou. Myslím si, že tady to nám zajistí dost dobrý solidní příjem peněz. Ale teď jsou tady dva, teda ty brejlovci. A tenhle ten si myslím, že teď už pojede. 93, 96. No,
Do konce. Je to naštve 2%. Nebo je plnej. Do Byšice po lesí ještě jede. Takže to jede semka dozadu. A tady moc toho teda není. A ty jsi celý prázdnej. Ne, ne, ne. Ještě už něco tam má. Takže jo, takže v dnešním díle můžu konstatovat, že už to začíná vypadat tak, že už nekrachneme. že už nás to pozvedlo. A teďko by mě zajímalo, kde uděláme Ledvice osobní nádraží. No, já by se možná... No, kde ho udělat, protože tady by to bylo strašně daleko od města všude. A když dáme dva perony, ne, délka 7, 2 a orientaci a dáme jí sem, dáme sem tu stanici, tak to by šlo, ne? Tak a necháme tam dvě políčka mezi a Ledvice sever. Klidně se to takhle může jmenovat, protože proč sakra ne? A já už stavím ty nejmodernější. Co máme? Já si myslím, že tady by stačily bohatě 120. Klidně. A na ten průjezd můžeme dát ty 140. Může to být taková stanice trošku modernizovaná. Akorát, že já tady budu muset... Kurně. A... No... Kudy to tady protáhnout, ty koleje? No někudy to budu muset protáhnout, protože tady už bude čekat 1000 lidí, že jo? O, ty 458 lidí. Ty jsi furt prázdnej, tobě to všechno vyžírá ten druhej. Ale je v zisku, přátelé. A ten druhej, ten jede tady. Funí těžce do kopce. To by taky chtělo změnit. Chtěl bych to změnit na elektrickou trakci. Ale otázka, kdy to bude, no. Protože teďko máme prioritu dostavět ten koridor do té naší aglomerace, kterou jsme si tady udělali. A poté se budeme snažit postavit ten terminál tam u té pily, kterou teď slušně, docela slušně se snažíme zásobovat. Takže tak, to je asi takový nastínění do příštích a přes příštích epizod naší série, no. Protože tato série nekončí, tato série dál pokračuje, teďkonc vlastně je předvánoční čas, takže někdy, když vy to sledujete, tak možná už vyšel a nebo teprve vyjde. Sakra, jak to tady mám udělat? Sakrble, jsem to tady udělal asi trošku blbě, takže já budu muset asi tento perónek trochu zkrátit. Délka 1 a dáme R-ko. Takhle. Jo, to by asi šlo. A tady dáme taky R-ko, tak. A nebudu kecat, dáme si závěrečný timelapse a poté se s vámi rozloučím nejspíš novým outrem. Ještě nevím. A zase někdy příště u dalšího dílu. Ahoj!